Dneska píšem. Normálně jsem ráda, když vstanu, abych dorazila za minutu celá. Ale nervy z matiky mě probudí hodinu před prvním budíkem. Nemá cenu ani se o nic pokoušet. Jakmile to začne, mám prostě tmu. Skvělý. Za pět. Věta typu, vždyť je to logický, mi fakt nepomáhá. Kdy tohle budu potřebovat? Nejde mi to a ani mi to nepůjde. Já si z toho Milý Ježíšku, nechci nic, jen umět matiku. V březnu k nám přišel přednášet jeden týpek. Měli jsme radost, protože bylo jasný, že přednáška znamená dnes žádná matika. Jenže ona to byla matika a taková, jakou bychom si přáli. Prostě nás to bavilo. Takže po přednášce jsem za ním šla a zeptala se, jestli by mě mohl doučovat. A díky tomu jsem se dostala do party lidí, jako je on. Najednou se mi rozsvítilo. Světe, div se, mě baví matika. V Enlightu se totiž učíme tím, že učíme ostatní. A to jsem si zamilovala. Ano, jsem pořád nervózní. Ale víte, co se změnilo? Já už se nebojím.